Největší říše světa. Část 29. V minulé části jsme se rozloučili s jednou z největších říší starověku říší římskou, a začali jsme se zabývat dalším velmi zajímavým etnikem etrusky. Říkal jsem, že o původu etrusků panuje několik hypotéz, a jedna z nich uvádí, že mohli přijít do Itálie ještě v prehistorické době, tedy před založením samotného Říma. A hlavně etruskové, a to říká další z hypotéz, by mohli přijít do Itálie z české kotliny, odkud, jak víme, z archeologických nálezů odešli bojové, kteří již tehdy ale nebyli čistými kelty, nejbrž byli smíšení se slovany. Takže z tohoto poznatku vyplývá, že by snad etruskové mohli mít v sobě i naši, keltskou, ale i slovanskou krev. A to je velmi zajímavé zjištění. Největšího rozmachu dosáhli etruskové v poměrně dlouhém období před založením Říma a později v době římských království. Je z dokladu zcela zřejmé, že po založení Říma a vzniku starověkých římských království byly tyto království velmi dlouho pod vlivem etruské kultury a politiky. Však jsem také hovořil o tom, že z posledních tří římských králů byly dva etruského původu. My již také víme, že římské království chtělo, se chtělo v podstatě nad vlády etrusku zbavit, což se tehdy ani neřešilo jinak, nežli válkou. A tak byl vliv etrusků zlomen dobytích jejím města Veje a to bylo v roce 396 před naším letopočtem, a naprostý konec bytěn duchovní nadvlády etrusků byl římany způsoben dobytím fakticky posledního etruského města Volzínie v roce 265 před naším letopočtem. Ale pojďme se nyní podívat na historii etrusků pěkně po pořadě. Přibližně v desátém století před naším letopočtem se objevili etruskové na italském území. V 8. století před naším letopočtem začali zakládat první města a v 7. století před naším letopočtem prakticky ovládli celou severní Itálii, což nutně muselo vést ke střetům s řeckými osadami, proti kterým se etruskové spojili s Kartágem. Spolu pak roku 540 před naším letopočtem, ale někteří antiští historikové uvádějí i rok 535 před naším letopočtem, porazili řeky v bitvě u Alárie, díky níž ovládli Korziku. Řekové to Etruskům oplatili v roce 524 před naším letopočtem, kdy se společně s Umbry porazili v bitvě u Chimy. U Řekové pak rozpoutali proti Etruskům doslova nahánky. Po celá léta je tvrdě pronásledovali, aby je v, hor v roce 506 před naším letopočtem opět porazili u Aricie. Etruskové byli výtečními mořeplavci a snažili se tohoto svého umění využít. Měli ohromné válečné lodstvo a jim se pokusili ovládnout řeckou osadu Kimu. Ale byli zde opět zcela jasně poraženi a navíc přišli téměř o celou flotilu. Po této porážce se již etruskové nikdy nevzpamatovali a jejich moc byla velmi, velmi oslavena. V průběhu 4. století před naším letopočtem při stěhování národů postupně keltové etrusky donutili opustit pádskou úžinu, páckou nížinu. A sešup Dolů pro Etrusky po té bitvě pokračoval. Jak jsem již řekl, byla dobyta Římany, nastoupili Římské impérium, všechna velká Etruská města. Poslední byla i zmiňovaná Volzínie, kterou Etruskové neubránili v roce 265 před naším letopočtem. Během spojenecké války byla o ní řeč už především dílech v letech 91 až 89 před naším letopočtem bojovali ale Tetruskové na straně Říma. V následné občanské válce se tvrdě postavili proti diktátorovi Sulovi a byli jim poraženi a v roce 79 před naším letopočtem se dokonce stali, se stali veteránskou římskou kolonií. A během následujících 100 let fakticky splynuly etruskové z Římany. Podívejme se nyní na archeologické nálezy. Ty vypovídají také mnoho o tomto národu. Nejstarší archeologické nálezy, o co se týče Etrusku, byly určeny, učiněny na pohřebištích pocházejících z 9. století před naším letopočtem a jedná se o urny uložené v mělkých hrobech, označovaných jako hroby tzv. poco. Tato skutečnost dokládá o prvotních protoetrusků zvyk požbívání žehem, přičemž používali stejné procesy požbívání jako u nás v České kotlině lidé z kultury tzv. popelnicových polí. A to je taky právě jeden z těch faktů velice zajímavý. Takto požbívali své mrtvé etruskové po dvě století. Od 8. století před naším letopočtem došlo ke změně zřejmě ovlivněné místními lidmi a zvyky, včetně rituálu pořů. Od tohoto století, tedy 8. století před naším letopočtem, etruskové své zemřelé pohřbili způsobem, kdy celé tělo bylo uloženo do prohlubně a zakryto, zakryto, deskou, tudíž už nespalovali své mrtvé. A dějiny etrusků pokračují. Okolo roku 450 před naším letopočtem Získávají etruskové námořní hegemonii v Tyrhenském moři, což napomáhá zakládání nových městských států, zejména na jihu Etrurie. Jinak ta říše etrusků se nazývala Etrurie, to jsem zapomněl říci. Kolem roku 600 před naším letopočtem dosáhla etruská kultura vrcholu své moci. Společně se spojenickým Kartágem, námořně ovládali celé západní středomoří a napevněně pak etruskové mohutně expandovali do pátské nížiny na severu, tak i do kampánie na jihu. Jednotný etruský stát nikdy neexistoval. Byly tzv. městské státy. Ale ty se však združovaly do spolků po 12 městech vždycky. Ale tato združení měla spíše náboženský než politický charakter. V roce 510 před naším letopočtem došlo v Římě k vyhnání posledního římského krále etruského původu Lucia Targinia Tarquinia Superba. A od tohoto roku začal význam etruských městských států upadat, stejně jako moc etruské šlech. Od oné obrovské námořní pohr prohry u Kimy v roce 474 před naším letopočtem začalo sice pozvolna, ale nepřetržitě upadat i etruské námořnictvo. A navíc od tohoto roku započaly nájezdy na etruské území, jak jsem říkal nejdříve, to byli Římani, kteří dobili dvě největší a nejvýznamnější etruská města, například v roce 396 před naším letopočtem bylo dobyto, znovu dobyto město Veje římany, ale později se objevila galská vojska a ta dobila další dvě velká etruská města, Sienu a Kluziu. Pak do roku 265 před naším letopočtem byla postupně Římany dobyta všechna města v jižní Etrurii a města na severu s Římem raději uzavřeno s Římany spojenectví, aby nebyla vyvraždě, vydranzována, vyvražděna a zničena. V podstatě tak dala návod i ostatním městským státům k postupné asimilaci Etrusků s Římskou říší, která byla konec konců stvrzena roku 90 před naším letopočtem, kdy bylo uděleno etruskům neomezené římské občanství. Poslední záležitostí, o které bych se rád ve spojitosti s etrusky zmínil, je jejich řemeslná zručnost a zejména pak šperkařství. Dodnes je stupeň řemeslné zručnosti starověkých etruských šperkařů doslova dechberoucí. Posuďte se mi. V technice etruských zlatníků šlo v Kombino, o kombinování tepání velmi tenkých plátků se splétáním velmi jemných drátků, tomu se říká filigrán, a spájení drobných kuliček, a tomu se říká granulace, přičemž vytvářely velmi jemné a velmi složité ozdoby. Představte si, že zlaté kuličky používané ke granulaci mají někdy poloměr 0,01 mm a jejich pravidelné osazení lze často docílit, docenit pouze pozorováním před mikroskopem. A toto vše, tato ty, ozdoby, etruské, zlatnické ozdoby, pocházejí ze 7. století před naším letopočtem. Například zlatá fibula z kiusy, pocházející právě z této doby, je zdobena dlouhým granulovaným nápisem a kuličky mají pouhých 0,001 mm. Nebo další příklad zlatá spona z hrobky Bernardíny v Palestíně, také ze 7. století před naším letopočtem, a je to etruská zlatá spona, má povrch pokryt miniaturními lvy a bájnými stvořeními, kteří jsou zdobeni jemnými granulovanými nitkami. Zkrátka etruští šperkaři patřili k těm nejzručnějším v celém tédejším světě a mnohdy mají současní šperkaři při napodobování umění šperkařství, šperkařského umění etrusků velké problémy, i když používají mikroskopy. Je to opravdu neuvěřitelné, co etruskové ve šperkaství dosáhly. A nyní se podívejme spolu na to, jak byla etruská společnost organizována. Již víme, že etruskové nikdy nevytvořili jednotný celiství stát, to už jsem říkal, nejbrž společenství městských států, tedy něco jako konfederace rovnoprávných měst. Centrum této jakoby konfederace tvořilo nejdůležitější etruské město Volzínie. Každému městu vládl volený král, ale jeho moc během času přešla na vojenskou a kněžskou šlechtu, která už nebyla volena. Většina obyvatel pak byli poddanými této šlechty. Existovali i svobodní rolníci, nepodléhající nikomu, ale také na druhé straně otroci. Těch ale měli etruskové velmi málo. Většinou to byli zajatci z válek. Ale jelikož Etruskové vůbec nebyli výbojným státem, ani dobrými válečníky, nebo výbojnou konfederací, a nevedli ani žádné výbojné války, a když museli bojovat, byly to války obrané, proto měli těch otroků poměrně málo. Symbolem vlády byly svazky prutů se sekerkami, takzvané fasces. A teď. Poslouchejte dobře. Byly to svazky prutů se sekerkami, fasces. A od etrusků vznikl fašismus, podle slovo svazek fasces. Takže aspoň víme, kdy v Itálii pod, pod Musolinim a proč vznikl fašismus od slova fasces, od etrusků. Před králem, později před jiným vládcem, je nosili tyto zvazky, ty fasces, zvláštní sluhové. Dále byla symbolem nejdříve krále města, později jiného vládce, toga, s purpurovým lemonováním, žezlo a slavnostní křeslo, z něhož se později u etrusků vyvinul trůn. Základem etruského hospodářství bylo v první řadě zemědělství, přičemž znali dokonale systém odvodnění bažen, bažin, a jejich změnu na zemědělskou, kvalitní zemědělskou půdu. Etuskové znali též těžbu surovin a výrobu železa, cínu a mědi. A právě těžba těchto surovin byla jedinou oblastí, kde využívali etuskové otroků. Hlavním atributem jejich bohatství však byla mořeplavba a obchod. Etruskové patřili ve své době k nejlepším námořníkům tehdejšího světa vůbec a zpočátku předčili i jiné vynikající námořníky féničany. Měli velice zvýjimečné nahlížení na, ze, na ženy. A o tom hovoří jejich zápisy. Uvědomujeme si, že se jednalo o léta dlouho před Kristem a etuskové se ke svým ženám chovali stejně jako my dnes. A to je opravdu výjimečné na tehdejší dobu. Postavení ženy. Jak ve společnosti, tak i doma bylo naprosto rovnocené a rovnoprávné s muži. Děti dostávaly jméno nejen po otci, ale i po matce, což například velice kritizovali antičtí spisovatelé a současníci Etrusků. Etruskové byli také prvním národem, který začal svá města stavět do čtvrtí s rovnými dlouhými ulicemi a nejen, že bylo celé město obehnáno vysokou a pevnou zdí, ale podobně byla chráněna i každá čtvrt zvlášť, čím se město stalo praktickou pevností. Etruskové, opět na rozdíl od mnoha jiných tehdejších národů, byli si mně silně monogamní a kladli velký důraz na párový manželský život. Podle písemných a stavebních dokladů byla společensky velmi preferovaná silná manželská vazba bez ohledu na věk. Etuská společnost dosáhla úrovně státního systému z prvky rodového a kmenového zřízení. Byli tudíž v tomto ohledu mnohem, řekl bych, sociálně vyvinutější než Římané ve svých počátcích, takže ti se nechali ovlivnit. A etruské vládní zřízení byla v podstatě teokracie. Vláda byla vnímána etruským lidem jako centrální autorita, stojící nad kmenovými i rodovými organizacemi. Držela si moc, a nyní cituji z etruského zákoníku, vláda byla pověřena vykonávání života a smrti. Tak to bylo psáno. A je dokázána existence takzvaného Gorgonu, což byl starověký symbol této moci dané vládě. Gorgon byl pak vyobrazen na četných etruských dekoracích. Lid pak byl k vládě vázán i prostřednictvím vyznávaného náboženství. Měla to ta etruská starověká vláda dobře ošetřené, aby z žádné strany nemohlo vzniknout podezření z nekompetentnosti. A tím pádem ke vzniku rebelí. Také těch rebelí, co se týče proti vládám a králům, byly velmi ojedinělé. Oni totiž etruskové měli vůbec dost složité. Například se zmiňovanými městskými státy a jejich združováním. Tak každý městský stát byl označen jako metlum. Pak ale byla města, která byla označena magistrátum. A podle dochovaných etruských textů, Jich bylo hodně. Tato města zřejmě byla mnohem menšího rozsahu, byla příslušná k nejbližšímu městskému státu, tedy Metlumu, a to i správně. To znamená, že to velké město Metlum, bychom řekli krajské město, spravovalo ty menší města. Všechna města byla sloučena do jakýchsi konfederací 12 měst a mnohdy tyto konfederace byly označovány, označovány jako liga. Taky tam poprvé použili slovo liga. Podle dosud zjištěných zdrojů existovaly takovéto velké jednotky Ligi 3. Každá ze tří lig musela združovat o nich vzpomínaných 12 městských států. Počet byl určen pravděpodobně z náboženských důvodů. Zástupci všech městských států se každoročně cházeli na posvátném místě, nazývali jej to místo Fan, kde diskutovali o vojenských, veřejných a politických záležitostech a zároveň si právě zde, na tom posvátném místě Fanu, zvolili ze svého středu jednoho vládce, kterého nazývali Lucímo. Jeho vládní období trvalo pouze jeden rok. Kromě toho se scházeli i zvolení zástupci Lik nebo konfederací, tedy nikolik všech měst, ale vždy jen zástupci od něch 12 s celkem tří Lik. Ti se scházeli na takzvaném fánum Voltumné, což byla svatyně bohyně, bohyně Voltumny, jejíž kult spojoval všechna etruská města a tato svatyně se zřejmě nacházela pomníž hlavního města Etrurie Volzínie. mezi Římem a Etrusky neměl charakter dobývání cizího území, prosím vás. Etruskové stát mohli dokonce považovat Řím za jeden ze svých městských států, aspoň zpočátku to tak bylo. Původně zřejmě jako součást latensko kampanské ligy, tedy městské ligy. Dokládá to několik dochovaných etruských zápisů. Toto trvalo, toto uspořádání v poklidu do roku 510 před naším letopočtem, Kdy došlo k revoluci, spojované se zneúctením Luclécie, při níž pak byl zvržen poslední etruský král Římského království, jak už jsem zmínil, Lucius Tarquinius Superbus. Ono to bylo v této době z hlediska dějin dosti komplikované. A navíc chybějí doklady. A historikové tak mnohdy vycházejí pouze z legend. Byla to totiž doba nepříliš jasného přechodu Římského království na republiku. Okolnosti přelomu království a republiky jsou i dnes stále dosti zálenou a utajovanou událost. Ale nejdřív se podívejme, jak to vlastně bylo s počátkem toho začátku porobení Etrusku s tou nešťastnou Lukréci. Lukrécia byla manželkou římského slechtice Targvínia Kolatína a byla to údajně dobrá manželka. A nyní se budeme společně věnovat popisu tehdejšího současníka Titalivia, který to popisuje ve, své, ve svém díle tak, že této tragické události předcházelo velmi dlouhé vojenské tažení v Ardeji, při kterém si mladí šlechtici krátili čas četnými hostinami a pitkami, jak to už kolikrát bývá i do dnešní doby ty vojáci. Ostatně tak se vojáci při vojenských vážných tazení chovali v minulosti vždycky a chovají se taky nyní, v současnosti, takže se nemůžeme divit. Že mladí Římané si takto krátili svůj volný čas. A to byli šlechtici, ne ty praty, ty legionáři, ty, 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 regionáři, ty to, na to neměli čas. A tak se stalo jednou, že k synovi posledního římského krále etruského původu, jmenoval se Sextus Targvinius, byl pozván z mnoha dalšíny i Targvinius kolatín. A jak to tak bývá u mladých mužů holdujících nesmírnému hodová, holdování alkoholu? Začalo se mluvit o ženách a manželkách, když se mladí šlechtici začali předhánět v tom, čí manželka je lepší. A notně opilý Kolatínus navrhl, že lepší než jen o manželkách mluvit, mohou za několik hodin znát skutečnou odpověď, když se nečekaně vrátí do nenalekých domovů a sami se přesvědčí, jaká spořádaná žena je Kolatýva, manželka Lukrécie. On totiž bydlel opravdu nejblíže ze všech. A skutečně, nalezli ji v tak pozdních nohy, no, no, hodinách Lukrécii, jak seděla a předla. A protože většina manželek se hostiny, spíše však pitky, osobně zúčastnila, bylo jasné, že v hodnocení cností manželek byla Lukrécia jasnou vítězkou. No, protože ty ostatní manželky tam taky notně popíjeli a, a chovali se dosti nevázaně. Ostatně, na rozdíl od těch etrusků, ty římaně byly v těch morálce mnohem horší. Jenomže syn krále, Superbos, Superba Sextus Tarquinius, zcela propadl kráse a cnosti Lucrécie, která byla nejen velmi dobrou a věrnou manželkou, ale také byla vyhlášenou krasavicí. A tak on jí propadl, ale také propadl touze zbavit i její pověst, Tuzecnostné ženy, a tak se jednoho večera neočekávaně objevil v době kolatína. Ten manžel tam nebyl. Byl synem krále, takže byl přivítán jako vzácný host. Jenomže toho zneužil. V noci udělala mu ta Lukrécie banket. Tak v noci, když ten banket skončil, s mečem se přikradl do ložnice ke spící Lukrécii. Levou rukou jí přikryl ústa a v druhé držel meč, přitisknutý k hrdlu nešťastné ženy. Nezíve se jí snažil zmocnit nejrůznějšími sliby, jen když mu bude povůli. Nezabralo to. Lukrécie odmítala a tak přikročil k vyhrůškám. Pohrozil jí, že ji zabije, svékne do naha, pak zabije nějakého otroka a nahého jej položí do její postele a bude všem lidem vše z celé šlechtě tvrdit, že nachytal Lukréci nahou, jak obcuje s otrokem, tedy s mužem na nejnižším společenském stupni a proto byl z toho tak rozčilen, že je oba zabil. Tím, tvrdil králusin se navždy zničí její pověst a bude navždy spojována s nejhorším společenským prohřezkem, který se naprosto v Etrurii neodpouštěl. A to cizoložstvím s otrokem. No Lucrécia tím byla naprosto zaskočena. A než aby přišla o svou pověst, královu synovi se podvolila. Sextus Taglinius tak dosáhl svého a vyspal se s tak cnostnou ženou. Nechali ji tam být a spokojeně odjel. Lukrecia ale nedokázala po svém zneústění překonat ponížení a žal, a proto vyslala zprávu po otrokyni svému manželovi, že se jí stalo něco hrozného. A totéž napsala svému otci do Říma. Oba, tedy manžel i otec, urychleně přijeli i s důvěrnými přáteli, to proto, aby měli nestrané svědky. Po jejich příjezdu ji v Lukécie vše doposrob dopodrobna vylíčila. Každý se ji snažil utišit, neboť propadla nekončícímu pláči. Říkali otec i manžel, že sice byla zneuctěna na těle, ale násilím a její svědomí je čisté a je stále cnostnou a milovanou ženou a milující ženou. Jenomže Lukrécie neunesla tak velkou míru ponížení a před zraky všech čtyř přítomných mužů vytasila dýku ukrytou v šatech a bodnutím do srdce raději ukončila svůj život. Přítelem jejího otce, který s ním přijel jako svědek do domu Lukrécie, byl známý Lucius Junius Brutus, jeden z pozdějších zakladatelů republiky. A ten prohlásil nad jejím mrtvým tělem toto. Při této prolité cnostné krvi, kterou pošpinil králův syn, přísahám. Bohové, buďte mým svědkem, že budu ohněm a mečem pronásledovat Lucia a Superba, jeho hříšnou dě, ženu i jejich děti. Nikdo z nich, ani nikdo z jejich lidu, nebude více králem Říma. A tak se také stalo. Brutus a jeho přátelé si i touto nešťastnou událostí získali na svou stranu římský lid, poté i armádu. A vyhnali posledního etruského krále Superba z Říma, ze země. Ten odešel i se svými syny do etruského města Kajere. A v podstatě to byl konec římského království s nadvládou etrusků a začátek velmi úspěšné republiky římské, ale ono to trvalo díle, jak už víme. Etruskové byli kromě toho, že byli vynikajícími šperkaři námořníky, ale byli i metalurgy. Byli i to byli taky vynikající metalurgové, ale byli i skvělými obchodníky. Rozvoj obchodu a mnohostrané směňování výrobků si v Etrurii přímo vynutilo vznik a používání peněz. Vlastní etruské mince se však začaly používat až koncem 6. a začátkem 5. století před naším letopočtem, kdy nastal v jejich společnost, společenství zvrat. Mince však Etruskové eh, znali již předtím. A to byly mince pocházející z je a z dalších maloazijských řeckých měst. Zároveň s mincemi však Etruskové používali jako platidlo i kusy nespracovaného kovu, nejčastěji velmi drahé mědí v té době a jejich hodnota jako platidla se musela při každém obchodu a placení zjišťovat vážením. Byl to velmi nepohodlný a především zdlouhavý proces, tudíž pro obchod velmi nepraktický. A tak Etruskové začali používat jakési hladké, stříbrné a zlaté touše, tedy jakoby malé hokejové puky, jak, jak je zdáme dnes. Zkrátka ty mince asi jako je naše dvacka. Jako Tyto touše při menší váze a rozměrech vyjadřovaly mnohem větší hodnotu. A tak se jimi začalo platit ještě před vznikem ražených mincí. Dalším etruským obchodním artiklem při placení za zboží a před zavedením ražených mincí bylo to, tedy alespoň to věci předpokládají, že předchůdcem těchto mincí byly jakési zlaté malé ingotky s vyznačenou váhou rizosti a označením značkou výrobce nebo také ručitele či samotného panovníka za obsah takového ingotku. Dále se používaly kožené pitlíky s přesně naváženým množstvím zlatého prachu, které byly zapečetěny tím, kdo je platil, plnil a vážil, tedy jakými si předkůci dnešních bankéřů. Je zajímavé, že etuské byly, mince byly relativně jednoduché a nepříliš esteticky dokonalé, což historiky překvapilo zejména tím, když věděli, jací mistři byli etruskové v metalurgii a nebo i ve šperkovnictví. Jednoduchost a nevzhlednost etruských mincí, které si navíc razilo každé město samo, takže mince byly, nebyly sjednocené, si historikové vysvětlují tím, že v Etrurii se velmi dlouho udržoval stále směněný obchod, tedy výměna zboží za zboží. V Etrurii se v počátku razily mince hlavně z bronzu, respektive z mědi, a teprve pak se přešlo na drahé kovy, tedy stříbro a zlato. Bronzová a měděná platidla měla tvar čtveřaraných kusů. Na nichž byla značka či symbol jednotlivých etruských měst a u bronzových mincí se objevila i jména měst, která je vyrazila. První zlaté mince ražené v Etrurii byly zpočátku pod vlivem mincí řeckých, později i pod vlivem mincí z Malé Ázie a později ražbu mincí ovlivnilo kampánské mincovnictví. Asi od poloviny 5. století před naším letopočtem začaly etruskové razit i mince stříbrné. Kuriozitou jsou mince, na kterých je vyobrazená hlava bájné nestvůry Gorgóny. Předpokládá se, že tyto mince pocházely z etruského města Populónie. Velice zajímavý je postoj historiků v otázce založení Říma, co se národností týká. Existuje hned několik teorií a každá z nich má, pro své, má své pro i proti. Nejpočetněji je svými stoupenci zastoupena teorie, že město a později stát Řím byl založen původním italickým obyvatelstvem a teprve později obsazen etrusky. Proto se hovoří o tradičním etruském vlivu na římskou kulturu. Naproti tomu existují názory, že Řím byl původně založen právě etrusky a teprve později v něm docházelo k vzestupu italického obyvatelstva. V takovém případě se nehovoří o kulturních vlivech, nýbrž o kulturním etruském dědictví Říma. Je to dodnes předmětem zkoumání historiků, badatelů a vědců. Jisté ale je, a vyplývá to z archeologických nálezů, že naprostá většina, pokud vůbec ne všechna, Etruská města byla mnohem a mnohem starší než Řím. Tyto archeologické nálezy potvrzují i vyjádření ve starověkých zdrojích. A ty nám jednoznačně sdělují, že některé instituce a zvyky Římanů pocházejí právě od Etrusků a byly od nich převzaty. Podle toho to tedy vypadá, že původci založení věčného města Říma vůbec nebyli Italikové, tedy později, pozdější Římané, latén-latinové, ale právě Etruskové jako prapůvodní národ v Itálii. A na závěr povídání o jedné starověké říši o říši Etrusků, z nich se zrodila nakonec říše římská, si ještě povíme, že etruská společnost zanechala své nesmazatelné otisky ve vývoji říma v mnoha oblastech, až se to může zdát nemyslitelné, alespoň z hlediska naší školní výuky, třeba velmi známé a římany oblíbené gladiátorské zápasy, dále pak pořádání honosných hostí a banketů vys známé lukulské hody například, nebo i obliba v divadelních, hudebních a tanečních představeních, ale také římská literatura, to všechno má svůj původ právě v etruských zvicích a v etruské kultuře. A tak etruskové přispěli mnohem více než pouhými vnějšími vlivy k utváření Říma a římské společnosti. I poté, co byly etruskové jako samostatné etnikum pohlcení Římským impériem, jejich geny prokazatelně přežívaly až do středověku. Mitochondriální DNA z etruských hrobů se shoduje s DNA v toskánských hrobech ještě v 15. století. U současných toskánců je však již DNA odlišná. Patrně díky rozsáhlé migraci do těchto oblastí, oblastí jinými národy. Tak, to by asi bylo pro naše účely o etruscích všechno, i když by se o této kultuře dalo ještě povídat dost dlouho. A my se nyní spolu podíváme na další starověkou a nepříliš známou říši. A tou je Skytská říše. Skytové měli během historie několik názvů ale nakonec se jako souhrné pojmenování pro příslušníky kočovných kmenů obývající ve starověku, a to od 8. století před naším letopočtem do 4. století před naším letopočtem, takzvanou Ponskou step, ležící na značné části východní Evropy, přibližně na území dnešní Ukrajiny a Jižního Ruska. Jelikož kmenů skického původu bylo tak mnoho, museli je věci rozdělit a rozčlenit. V rámci tohoto dělení jsou skuteční skytové označování jako klasičtí skytové, anebo také evropští skytové, ale i pončtí skytové. A právě ti nás zajímají, i když se asi nevyhnu zvínce i o ostatních skytech. Obecně se předpokládá, že skytové měli iránský původ a také mluvili jazykem skytské vědstve, skytské větve specifické východoíránských jazyk a též praktikovali obdobu starověkého iránského náboženství. Skytové patřili mezi první lidi, kteří dokonale ovládli vedení boje na koních a jako dominantní mocnost na ponské stepy vystřídali v 8. století před naším letopočtem starodávnější Kymérie. V této době vytvořili Skytové a jejich příbuzné národy Velmi rozsáhlou takzvanou ponckou nomádskou říši, která se rozkládala na celé euroazijské stepy od Karpat na západě k náhorní plošině Ordos na východě. Pro většinu z nás je název Ordos naprosto neznámým pojmem, a proto jej musím vysvětlit. Ordoská plošina, někdy se také nazývá Ordoský masív, je velká náhorní planina na severozápadě Číny. A právě až do Číny, tehdy v 8. století před naším letovoštem, zasahovala ohromná skitská říše. Centrum této říše tehdy leželo právě na území dnešní Ukrajiny a Jižního Ruska a skytové zde žijící se považovali za šlechtu. Sami sebe nazývali skoloty, kteří vytvořili vojenský svaz, v jeho čele stály členové kmene tzv. královských Skytů. A právě tito lidé byli vládnoucí vrstvou ve Velké říši a byli jádrem Skytské populace. Skytové a jejich další zpřízněné kmeny, patřící též do Velké rodiny Skytských kmenů, tedy ovládali i část severního Iránu. Další skytské kmeny pak obsadili Baktrii a Tarimskou pánev a pronikli a ovládali tyto kmeny i část území do konce Indie. Tyto kmeny se tam usídlili, tedy v Indii, a byly později věci označeny jako Indoskytové. Skytové tvé též utvořili velmi silný vojenský svaz v oblasti severně od Černého moře, který si podrobil všechny kmeny, které zde dříve žili v podstatě ovládli celou východní Evropu, která se později ta území nazývalo Skýtyjí. Od 6. století před naším letopočtem představili Skytové značnou vojenskou sílu, kterou podpořili i politicky a pronikali i do střední Evropy, například do Karpat nebo dokonce do Sedmihradska, které leželo tehdy na území dnešního Rumunska. Skytové představovali velmi nebezpečného protivníka i pro sídlící perskou říši. A roku 513 před naším letopočtem podnikl proti ním válečné tažení známý perský král Darius II. Ale neuspěl. Skytské vojsko ho porazilo. Ovšem později byly sami skytové poraženi tráky. Tato porážka ale skyty nezastavila. A v polovině čtvrtého století před naším letopočtem se na severním Krymu a při dolním Dněpru vytvořilo Skytské království. Jehož pozdějším centrem se stalo krymské město Neapol. Pozor, neples si toto město na Krymu s italskou Neapolí. Neapol latinsky znamenalo Nové město. O století později však celého tohoto území se zmocnil nový kmen. Velmi silný sarmati, kteří Skyty vytlačovali, takže koncem prvního tisíciletí zůstalo Skytům jen území jejich království, a to bylo dost omezené. Ale to však bojovým Skytům vůbec nebránilo v tom, aby podnikali velmi četné vojenské nájezdy, zaměřené zejména proti bohatým řeckým obchodním osadám v severním Černomoří, a později měli se Skyty neustále potíže i římské legie, které porážely především na, na Krymu. Skytové porážely římské legie na Krym. Po přelomu letopočtu na území skytů šířil podle legendy apoštol Filip křesťanství, ale pravděpodobně příliš neuspěl. Později bylo to v průběhu stěhování národů ve třetím století našeho letopočtu, byla skytská moc pak zcela rozvrácená góty a následně zničena huny. Podle řeckého historika Herodota byli skytové velmi obávaní válečníci. Nejen pro své nesporné jezdecké umění a zarputil zboji, ale také praktikovali skalpování a lov lebek. Herodotos uvádí, že poraženým nepřátelům uřezávali hlavy a následně z nich stáli, stáhli skalpy, které pak vozili připevněné na sedlech svých koní. Lepky nepřátel prý také používali jako poáry anebo číšek pití. Skyčtí náčelníci se pak poznali podle toho, že měli tetování, což řadoví bojovníci mít nesměli. K boji pak skytové používali otrávené šípy. Mezi skytskými válečníky nebylo žádným překvapením, že mezi přední z nich, tedy před z válečníky skytů patřily i skické ženy. A právě ony skické bojovnice inspirovaly řeky k vytvoření legendy o Amazonkách. Ovšem pravdou není, že by si skytské válečnice uřezávaly prsy, aby jim nevadili při střelbě z luku. To si legendy skutečně vyvásnili Skytové však nebyly jen bojovníky, ale též zdatnými obchodníky, a o tom svědčí řada archeologických nálezů. Například výroby, výrobky haštalské kultury, která byla u nás, se dostala ze střední a západní Evropy až na Kavkaz a naopak výrobky maloazijských řemeslníků si našly cestu až do západní Evropy. A historik a velký znalec skytské kultury a skitských kmenů Valery Smirnov uvádí, že v této vzájemné výměně se sehrály rozhodující roli právě skytové, co by prostředníci obchodu, protože z každého toho obchodu měli provize. Ale ve skutečnosti byly tehdejší obchodní trasy ještě mnohem delší. Například sklo z Egypta se dostávalo až do haštalských Čech, kde se posléze stalo vzorem pro vyhlášenou místní českou výrobu skla. Ale skutečně první pravé sklo přišlo do starověkých Čech právě pomocí skitských obchodníků. A z Egypta, jak jsem již řekl, skitové a jejich velká říše se nedočkali ani přelomu letopočtu. A pod nátlakem dalších kmenů se jejich říše rozpadla a oni sami, především sedm jejich hlavních kmenů, se sloučili právě s těmi nájezdnými kmeny. Jinak by je asi nepřežili. Tak to bylo, co se týče Skické říše. A nyní se dostávám k další obrovské a nejdéle trvající říši. A to k říši Starověkého Egypta. Starověký Egypt byl jednou z nejvýznamnějších a současně nejstarších civilizací, starověkých civilizací ve středom moří a na Přední východě. Ovšem, centrem této veliké říše byla oblast severovýchodní Afriky, kde se dodnes nachází nástupnický stát této skvělé civilizace, tedy současný Egypt. Starověká egyptská civilizace se vyvinula a poté soustředovala podél dolního toku Nilu až k prvnímu kataraktu, což je celkem šest vodních území. A co to je atakt? kde je hladina posázena nesčetnými malými ostrůvky, ale i velkými balvami, balvany a od počátku nilské plavby v nejstarším historickém období bylo velkým uměním katarakty, tedy tyto úseky bez úhony, proplouvat. Tyto katarakty pak tvořily přirozenou egyptskou hranici. Zároveň pravidelné záplavy širokého okolí Nilu, jedné z největších řek světa, Umožnili přeměnit, přeměnit v kontrastu s tehdejší nedalekou Saharou neúrodnou půdu na vysoce kvalitní a výnosnou půdu zemědělskou, což samozřejmě soustředovalo do těchto úrodných míst velké množství lidí. Toto množství lidí se již od počátku lidské historie prakticky stalo, stalo soběstačné a nezávislé na okolí což zákonitě muselo vést a také vedlo k takzvanému etnocentrizmu. Tento termín je přijatý názor skupiny lidí nebo i dokonce celé civilizace, že jejich kultura je nadřazena jiným kulturám, což vede nakonec k pocitu nadřazenosti vlastního etnika nad etniky ostatními. A právě to se stalo egyptianům a nakonec to bylo pro ně Zničující a osudné. Staroegyptská civilizace trvala a kontinuálně se rozvíjela po dobu více než 3000 let, přičemž, ačkoliv došlo k průběhu jejího vývodě fakticky k vystřídání při nejmenším tří rozdílných modelů státu, připomínám jenom, že se jednalo o Starou, Střední a Novou říši. Egypťané si v této kontinuity nikdy nepřestávali být vědomi. A učinili ji součástí své historické paměti. V průběhu dějin se v obdobích krizí či dokonce úpadku do své minulosti vraceli a hledali v ní inspiraci pro soudové, kulturní i politické koncepce. K tomuto faktu dodávám, že tato kontinuita historické paměti by neškodila ve větší míře i u nás a dnes abychom tak rychle nestráceli svou příslušnost k národu, k češství a nepomáhali tak konci klasické české historie, která má být uměle vystřídána jakousi beztvarou, nesmyslnou a dehonestující historii evropskou. Říkal jsem před chvílí, že egyptská civilizace trvala přes tři tisíc letí, ale ona to není tak docela pravda. Tento časový úsek se týká pouze uznané státnosti, ale prakticky se civilizace Egypta odvíjela ještě mnohem dříve. Abychom to vůbec pochopili, musíme se ponořit hluboko do historie, až do paleolitu, a to tak zvaných dějin pravěkého Egypta. Tam je totiž potřeba hledat prapůvod pozdější slavné a velmi dlouhé civilizace. Paleolit je velmi dlouhé období. Ten trval fakticky od 700 tisíc let do 7 tisíc let před naším letopočtem. To však není všechno. Historikové celý paleolit ještě dělí na starý paleolit. Ten trval od o něj zmiňovaných 700 tisíc let do 250 tisíc let před naším letopočtem. Z tohoto starého paleolitu máme již archeologické nálezy z území pozdější egyptské říše. Jedná se o pěstní klíny, nalezené v lokalitě Naga el-Khalifa poblíž města Abidu. V této době se zřejmě horo, Homo erectus, ještě to ani nebylo Homo sapiens a Homo erectus, tedy člověk s příjmení, rozšiřoval stále do většího území s původem původní Afriky, se dostával až do západní a jižní Asie a samozřejmě se usazoval i v údolí Nilu. V této době, tedy v období starého paleolitu, byla dle archeologických nálezů osídlena i prehistorická Nubie. Jedná se opět o nálezy velmi dobře opracovaných pěstních klínů, které byly nalezeny a spolu se surovinou potřebnou k jejich výrobě, tedy se železitým pískovcem. Když se v 60. letech 20. století prováděl podrobný archeologický průzkum v oblasti Násirova jezera, tam se to objevilo, tam se to našlo. Koncem starého paleolitu, ale převážně ve středním paleolitu, tedy v letech 250 tisíc až 70 000 let před naším letopočtem, se začala objevovat vysoce řemeslná technika zpracování čepelí a hrotů oštěpů archeologi známo jako lavalojskou technikou. Tato technika umožňuje výrobu nástrojů předem určených rozměrů, tedy plánovaných rozměrů a nikoli v náhodných, jako tomu bylo u prvotních pěstních klínů, a to dosáhli tím, že upravovali pazourkovou pecku. Název techniky v pracování pazourků tohoto, tímto systémem, tedy té pecky, je podle místa prvního naleziště takto zpracovaného jádra, neboli pecky pazourku, které bylo učiněn ten nález na okraji Paříže ve města Levaloa Peré, takže levalovská technika. Ale pojďme zpět k dějinám pravěkého Egypta, či spíše území, kde se později tato říše vytvořila. V mladém paleolitu, v letech 50 tisíc až 24 tisíc let před naším letopočtem, se jaksi lidé ze zmiňovaného území vytratili, nebo po sobě nezanechali příliš artefaktů. Jedním z nejvýznamnějších nalezišť je nazlit Charter 4 ve středním Egyptě, kde se zhruba od let kolem 35 tisíc let před naším letopočtem těžil rohovec a těžba zde probíhala po celých pět tisíc let. Z tohoto období jsou také první nálezy čepelí z Pazorku s obou stranou čepelí. V pozdním paleolitu se velmi výrazně zalidnilo toto území. Z let 24 tisíce až 10 tisíc let před naším letopočtem bylo v Horním Egyptě nalezeno velmi mnoho osad. Jedna z největších osad z tohoto období byla nalezena ve Vádí Kubání. Archeologové zjistili, že tato osada byla osídlena lovci a sběrači. K jejich stravě patřily i ryby. Byly nalezeny kosterní pozůstatky sumců a ryb rodu Tilapia. Bylo tež zjištěno, že se v tomto období začalo domestikovat a chovat zvířectvo. Jako lovná zvěř pak sloužily antilopy, divoký skot a kazely. Tedejší obyvatelé sídlišť však používali i rostlinnou stravu. Archeologicky bylo zjištěno, že jedli různé hlízy trav a pak místní stravu báchor a nebo men. Z této doby také pocházejí skalní kresby v lokalitě Apka jižně od dnešního města Edfu. Na těchto malbách lze poznat způsob lovu zvířat, ale také lov ryb, při kterém se používaly různé pasti na ryby, například vrácí koše a nebo jakési podběráky. Poté zřejmě došlo ke klimatické změně. Je docela možné, že došlo ke znížení hladiny Nilu, tudíž k menšímu rozsahu záplav, a tím pádem se snížila plocha úrodné půdy, Protože v období 10 tisíc let až 7 000 let před naším letopočtem v takzvaném epipaleolitu není doložena v údolí Nilu přítomnost lidí. Badatelé se domnívají, že kvůli uvedenému důvodu se lidská sídla v této době přesunula, eh, přesunula blíže k Nilu a byla později zcela zanesena mladšími nilskými nánosy a dospěli jsme do Neolitu. Z tohoto období bylo nalezeno mnoho lidských sídel, ale nebyla to sídla trvalého charakteru, nýbrž vždy jen dočasná. Historikové to vysvětlují právě záplavami, kdy v období horka a sucha se lidé stěhovali blíže k řekům či jezerům. Po roce 7500 tisíce před naším letopočtem již však byla sídla v tadyšním záplavovém městském území trvalého charakteru, což dokládají nálezy vyhloubených studní, Některé z nich byly opatřeny i bočními nádržemi pro napájení zvířat. A dospěl jsem ve svém zkráceném líčení pravěké historie Egypta až do takzvané předdynastické doby. To bylo období dějin starověkého Egypta mezi roky 5300 až 3000 let před naším letopočtem. Toto období pak končí s jednocením Egypta panovníkem Narmerem a bylo to právě kolem roku 3000 let před naším letopočtem a vlády nulté dynastie v Egyptě. Před dynastickou dobu můžeme obecně rozdělit na kulturní období, nazvané po nalezištích, kde byly tyto kultury poprvé objeveny. Tyto kultury, až se liší, nebohou mít však interpretovány jako oddělené, ale jako subjektivní celky, používané k usnadnění studia celého tohoto období. Ale podrobněji o této předdynastické době a dalších historických meznicích starověkého Egypta si opět řekneme až za týden v neděli. Tak, vážení přátelé, to bylo dnešní povídání. Já si teď pustíme při tady písničku a potom eh, hned nastává pořad novoroční přání Soní a Vladimíra. Takže jenom to tady pustím, abych to. abych to.